Takže bych rád občanům připomenul, co je to lidová strana a co je to KDU-ČSL. Je to strana, která pravidelně jezdí a kamarádí se se sudetoněmeckým landsmanšaftem. A jezdí pravidelně na sjezdy sudetoněmeckého landsmanšaftu, což je organizace, kterou založili nacisté, fašisté a němečtí šovinisté. To jsou kamarádi a přátelé KDU-ČSL, lidovců. A jelikož pan Bartošek zase lhal a obouval se do nás opozice opravdu nehorázným způsobem, lživě, tak jak jsem avizoval už v minulosti, tak si to tady budeme opakovat pravidelněji, aby slyšeli všichni občané v České republice, s kým se schází současní lidovci. S kým se scházíte. Takže jak je to s tím sudetoněmeckým landsmanšaftem, na jeho sjezd vy pravidelně jezdíte a který má nacistické kořeny? V roce 1949 byl vyhlášen jeden ze zakládajících a dodnes platných dokumentů sudetoněmeckého landsmanšaftu, takzvaná Eichstättská adventní deklarace, kde se mimo jiné objevují tyto požadavky. Naším nezadatelným požadavkem, cituji, je návrat vlasti v jazykových hranicích z roku 1937. Jde o nastolení udržitelného poměru mezi Německem a jeho západoslovanskými sousedy. Předpokladem proto by také byla připravenost Čechů a Poláků vrátit vyhnaným Němcům jejich vlast. Všechny tyto úkoly mohou být řešeny pouze v rámci federalistického uspořádání Evropy. Takže už přesně víme, proč jsou lidovci pro to, aby proč takhle podporujete politiku Evropské unie a Německa. My to přesně víme. Přesně víme, proč tam jezdíte. A kdo podepsal tuto deklaraci, zakládající deklaraci sudetoněmeckého landsmanšaftu, který má nacistické kořeny a kam neustále jezdí lidovci? Neustále tam jezdí lidovci. Podepsali například Francel za okupace policejní důstojník jednotky podílející se na popravách českých vlastenců v Kobylisích. Becher, přívrženec kamerad Schaffsbundu, člen NSDAP. Walter Brandt, člen Heinleinovského hnutí. Brehm, SS Sturmbannführer, nositel zlatého stranického znaku NSDAP. Hergel, SS Hauptsturmführer, funkcionář NSDAP. Hergel, SS Hauptsturmführer, funkcionář NSDAP. Hennig, člen NSDAP, nacistický novinář. Goetz, bývalý spolupracovník nacistické tajné služby, člen NSDAP. Lemberg, nacista, v roce 1938 člen sudetoněmeckého Freikorpsu. Turnwald, člen NSDAP. Zavadil s dvojitým V, vysoký funkcionář NSDAP a spolupracovník nacistické tajné služby. Schreiber, bývalý nacista. Preissler, bývalý nacista. Schütz, člen sudetoněmecké partaj, SDP. Jakš, sociální demokrat. Reitzner, sociální demokrat, Sládek, duchovní a další. A na toto jsou partneři a spolupracovníci KDU-ČSL lidovců. Ten sudetoněmecký landsmanšaft zakládali kovaní nacisti a fašisti, kteří se přímo podíleli. Podíleli se přímo na popravách českých vlastenců v Kobylisích. To jsou lidovci, to je KDU-ČSL, to je současní lidovci, to je současná KDU-ČSL. A součástí těch, jak vy říkáte, milých krajanů, jak je oslovujete, jezdí tam pan Herman z lidovců, ex-ministr kultury, Bělobrádek, předseda KDU-ČSL, současný poslanec, pan Bartošek a další. Tak je součástí této organizace, je organizace Witikobund. Je personálně jasně propojena se sudetoněmeckým landsmanšaftem. A já ocituji ze zprávy Českého ministerstva vnitra z roku 2004. Cituji. Pozornost si rovně zaslouží organizace sudetoněmeckých nacistů, Witikobund, který v prostředí landsmanšaftu šíří protičeské názory. Programem organizace je odčinění údajných válečných zločinů spáchaných spojenci na německém národě a dále odstranění lží o německých zločinech, včetně tzv. Holokaustové kultury, jakožto projevu neněmeckého myšlení. Konec citátu ze zprávy ministerstva vnitra z roku 2004. A s takovýma lidma vy spolupracujete, s takovýma lidma vy kolaborujete a s takový lidi vy podporujete. To je KDU-ČSL. KDU-ČSL. Lidovci. Členové lidové strany. Je to ostuda, je to hnus.
Celostátně se sudetoněmecký landsmanšaft ustavil 25. ledna 1950 na setkání v Detmoldu, kde bylo přijato druhé základní prohlášení sudetoněmeckého landsmanšaftu, které opět požadovalo právní nárok na vlast a znovu získání vlasti. To znamená zpochybnění Benešových dekretů, krátce řečeno. Mezi 17 signatáři s to bývalými funkcionáři NSDAP opět jenom hemžilo. Lodgman, Tins, Staffen, Wollner, Leibl, Schmidt, Schneider, Benatsky, Divok a další. Podle názoru hnutí SPD by oficiální představitelé našeho státu na taková setkání v uvozovkách milých krajinů, podle vašeho názoru milých krajinů, s nacistickou minulostí jezdit neměli. Ale vy, lidovci, tam jezdíte pravidelně. Abyste v tom nebyli sami, tak tam jezdí poslanci TOP 09. Byl tam například poslanec TOP 09 Korte.